Tak přátelé, já vás zdravím u našeho Eurotripu roku 2020. No a tenhle Eurotrip bude asi tak na 5-6 dní, původně měl mít 9 dní, ale bohužel díky neznámému dodavateli pneumatik vyjíždíme asi o 4 dny později, což je fakt super. My už jsme zbalení, je kolem 10 od dopoledne, no a nás čeká teď 750 km do francouzského Kolmaru. By the way, tady můžete vidět náš kufr. Úplně nadspanej. A je vidět, že i s Alfou se dá cestovat. První otázka zní, dokáže Alfa Romeo GT z roku 2004 najet 2,5 tisíce kilometrů za 5 dní? No, uvidíme. Druhá otázka zní, dokáže náš vztah s Adélou vydržet 2,5 tisíce kilometrů za volantem? No, Alfa vás vždy překvapí. Ani jsme nevyjeli a máme tam chybu motoru. Stále naše milovaná D8 a... Oni dělávají tu díru, která je úplně na houby tady. Já kvůli tomu tady vždycky jedu tam rychlým pruhu. Když ono je to logický, když tady je nájezd, ale stejně tady ta díra je totálně na... Tak už jsme na D5 vlastně a teď nás čeká 420 km téhle silnici rovně. Celkem do cíle je to 666 km a to jedem tam za 6 hodin a 36 minut. Berlínská zeď, tak si tady staví takhle vysoký protihlukový stěny u Norimberka. Tak jak jste mohli vidět, tak už jsme v Německu a máme za sebou 350 km a teď aktuálně jsme na odpočívadle, který je nedaleko Norimbergu a jsou tu i toalety, které jsou zdarma, ono se není čemu divit, že jsou zadarmo. No a nás teď čeká ještě nějakých 370 km do Kolmaru. Podle navigace to jsou asi 4 hodiny cesty, no ale cestou se ještě zastavíme a někde natankujeme, protože, co jsem četl, tak v Německu je to o něco levnější než ve Francii a nám akorát nafta vychází tak nějak do té Francie a pak bychom museli už tankovat ve Francii a to se nám nechce, že jo, ušetříme nějaký penízky možná. No a taky jsme se najedli, že jo, tady na odpočívadle, protože už jsme oba měli hlad a dlouho jsem nejel takové dlouhou cestu bez zastavení, jo. Protože naposledy, kdy jsem měl nějakých 300 km, tak to bylo už skoro před 2 lety, kdy jsme jeli do Berlína. A to jsem byl z Roudnice a zastavil jsem až v Berlíně. Po cestě ani si jednou jsme nezastavovali. Jakože ani na křižovatce. No a Adélka mi tady dělá reklamu na autě, jo. Tak doufám, že nás kvůli tomu někdo nezastaví. Jsme ve Francii, jo. Za 5,5 km na R83. Tentokrát tu máme francouzskou zácpu. Něco tu opravují, takže musíme to opravit. Právě dorazili na parkoviště, který by mělo být zdarma u centra Kolmaru, nebo Colmaru, nebo Solmaru, já nevím, jak se to vyslovuje. No a tady můžete vidět, že dneska jsme najeli 712,5 km. Ah, to je můj rekord.
No a další údaje, no to nebude teď fungovat, jasně, průměrná spotřeba 6,1, to se divím, protože na německých dálnicích to bylo ještě kolem 6,6 až 6,8. No to je dojezd, jednou jsme tankovali, o tom vám ještě povím. A průměrná rychlost je 90 km za hodinu. No a to bylo taky docela příběh, protože docela dlouhou dobu jsme měli přes stovku, ale pak jsme byli v kolonách a tak podobně, no. Když jsme přejížděli z A6 na A5. A tohle to je čas na cestě. No. A já jdu udělat po první krok ve Francii. Protože first time pro mě. Vručí? Máš rozlámaný záda? Mám. A trápí tě? Jo, vlastně ty potřebuješ ten záchod. Močka. Tak to, neviděli jsme, no tak musíme najít záchod. No. Krtečku, močka, vole, místo močák. Já vím, ale já jsem tě pokopil a oni tě určitě taky pokopil. Ale oni tu mají to, semafory pro obity. To je přímo pro tebe. První místo, které jsme měli v plánu navštívit na tomhle našem tripu, byl Colmar. Colmar je městečko na východě Francie, kde žije přibližně 70 000 obyvatel. Nachází se v oblasti, kde se hojně pěstuje vinná réva. Město má typickou gotickou architekturu. Tohle městečko jsem vlastně našel úplnou náhodou, kdy jsem brouzdal na Google mapách a koukal jsem, kam bychom mohli jet na tom našem Eurotripu. Hlavně mě oslovila ta jeho architektura a oblast, které se přezdívá Malé Benátky. By the way, minulý rok jsme byli v pravých Benátkách. Tyhle malé Benátky jsme tedy navštívili a taky jsme navštívili náměstí Rab, kde můžete vidět sochu generála Rapa s dvojitým P. Celkové město se nám fakt opravdu líbilo a bylo v něm i celkem čisto, až na pár odhozených cedulí v potůčku, kterým ním protýká. V jeho centru snad v každém domě je restaurace, což mě trochu naštvalo, protože my jsme spíš hledali nějaký obchůdek, kde bychom se rychle občerstvili. No tak přátelé, tady můžete vidět místní architekturu. No a my se teď nacházíme ve čtvrti, která se jmenuje Little Venice, takže Malé Benátky. No a tady mají i takový místní gondoly, okrát pod vodou, tady aktuálně jedna. Jo, tamhle je druhá, ano. No a já musím uznat, že je to celkem jako fajn místo tady. Jako čekal jsem tu větší bordel, jelikož je to Francie. A ono je tu i celkem uklizeno. No, chvíli jsme hledali záchod. To bylo trochu náročný a našli jsme zdarma, hustý. No a teď hledáme nějaký obchod a přijde nám, že tu trochu diskriminují Asiaty a není tu žádná večerka. Takže možná nějakou najdeme časem, snad najdeme, protože tady jsou jenom samý restaurace a my si chceme jenom napít nějakého studeního, sladkého pití. No a Adelka, to zase tady stalkuje ryby. No, jsou tam kachny. Kachny? Jsou tu kachny? Jo, no jo, tady fakt. Jídlo, no, takže broj. Ale jsou úplně stejný jak u nás. To je jako fakt, někdo sem dal takový zámek. Jako fakt, jo. No a Adelka celý den tady pokukuje po 500, protože jich tu je celkem dost. I v Německu jich bylo celkem hodně. No tak přátelé, máme prohlídku Colmaru za sebou. No a je asi 9:30 večer a my se přesuneme na místo, kde dneska budeme spát. A bude to v autě, pravděpodobně. Snad nás nikdo nevyžene. No a fakt jsem dneska už unavený po téhle dlouhé cestě. Jinak zapomněl jsem říct ještě pár věcí a to je to, když jsme jeli sem, tak na A5 jsme tankovali. No a aby toho nebylo dost, tak samozřejmě pár kilometrů na to mi vypl motor. No prostě já si mám špatný kontakt na baterce. No a tak se rozblikaly všechny možné ikonky, ABS, nefunkční a tak dále, i když jako vypadalo, že funguje. No, takže to bude ještě veselý tady to. No, zítra ráno se na to zkusím podívat.
Jinak jako francouzské silnice jsou takový no trochu jiný už no oproti Německu. A my jsme jeli jenom na úsekách, které jsou zdarma a nejsou zpoplatnění, protože ne všechny úseky dálnic jsou zpoplatněny. Protože já jsem si to třeba myslel, že každá dálnice se platí a že vždycky tam je ta mýtná brána, kde projedete a pak projedete jinou a tam musíte zaplatit tu částku za ten úsek. Ne, takhle to není.